Ahoj. Opět jsme u videa na Fitness Normal 7, zásobník cviků. Naposled jsme si ukázali vlastně cviky na ramena. Ukázali jsme si tlakový den, to znamená všechny tlakové cviky, nebo většinu těch nejčastějších. Dneska si ukážeme trochu izolovanější středy ramen, to znamená cviky, které vám udělají šířku z předního pohledu. A my půjdeme rovnou na to. První cvik, na kterým začneme a nejstěžnější, je upažování s jednoručkama. Tu variaci můžeme dělat v sedě, můžeme ji dělat i ve stoje. Ukážeme si obě varianty a půjdeme na to. Tak, začneme upažování ve stoje. Je to paradoxně cvik, který je vypadá nejjednodušejš, ale je jeden z nejsložitějších pro lidi, dělají tam strašně chyb. Důležitý je, když si stoupnete, máte vypnutý hrudník vždycky, ruce nejsou před tělem, ruce dejte podél těla trošičku. Doporučuji mít lehký předklon, protože když jste rovný nebo v záklonu lehce, tak máte tendenci, když už nemůžete přebírat to pak s přimovačema, což bych nedělal. To znamená, lehký předklon, hrudník nahoře, pevný ruce, který se nemění. A představte si, že máte po stranách těla dvě okna, které chcete rozbít. Jo? A jdeme na to. Jdete nahoru, pomalu vracíte zpátky, nahoru do kontrakce, vracíte zpátky zase. Stačí to jít k uším, nemusíte chodit zbytečně vysoko, tam už jde trapez do hory, to znamená k uším, vracíte zpátky, k uším, zpátky. Jo? Takový častý omyl, který hodně vidím u toho cviku, je nutný ho zmínit, je, že lidi to jezdí, si myslí, že jsou dost široká, a přitom už jezdí strašně v záklonu. Protože když se na vás obrátím, udělám tenhle pohyb, tak máte pocit, že jsem rovně. Když se otočím šikmo, tak vidíte, že ty ruce jsou trochu před tělem. Jo, nejsou tady. Podívejte se, kde je trapez v tuhle fázi. Takže lidi vlastně jezdí takhle až moc za sebe. A v tu chvíli, když se otočím bokem, tak vidíte, že jde do hry hodně trapez a ty ruce usměřují až moc do zádu. Jo? To znamená, ty ruce vždycky je mějte v jedné linii, takhle u toho těla, před tělem lehce, a jenom ani neměňte, nedělejte s malíčkama nic, tak jak jsou teďko, to znamená malíčky jsou tam, kde jsou, jdete jenom do strany. A ty ruce jsou lehouce před váma a jste vlastně v lehkým předklonu v pase. Jo? To je jedna z nejčastějších variant. Druhá varianta, ukážeme si, je v sedě. Ten princip je úplně stejný, jenom sedíte, to znamená, je to ještě o malinko více izolovaný, protože když někdo to dělá ve stoje, tak jsou lidi hodně zvyklí dělat takový ty výpony na lejtkách do toho, že se jako vypruží, to bych nedělal nikdy, OK? Tak. Zase princip stejný, nohy před sebou, hrudník vypnutý a jdete vlastně do upažení. Jo, hezky, čistě ramenama. Nic nepotřebujete, vůbec vám ruka nepomáhá, jenom ramena, čistý upažení ramene. Princip je úplně totožný, jako když jdeme stoje, je to furt stejný. Kontrolujete si dráhu. Super. Tak, uděláme si. Je pak ještě jedna varianta, kterou občas děláme, je izolovaná, extrémnější izolovaná. Použijem k ní levičku obráceně. Ten sklon můžete mít jenom lehký. Já doporučuji o malinko vyšší, třeba ten druhý stupínek tady, pardon, třetí ze zhora. A půjdete čelem k lavice. Tak. Tím, že se hrudníkem opřete, je to daleko víc izolovaný ještě. Opřete se o to. Ruce jsou před váma, nohy za váma. A jdete zase upažení. Stejný. Doporučuji nezvedat si hlavu takhle, tam zbytečně krk v tenzi a trapez, to znamená mít to přirozeně, klidně lehce dolů, jenom lehce směřovat oči před sebe a jdete. Jo, zase lehce před váma ty ruce. Výhoda tohohle cviku je to, že už vlastně jste v tom lehkém předklonu, to znamená ten záklon, ty záda vám vůbec nepomáhají. A izolovaně se soustředíte pouze
na ten střed. Na levičce zůstaneme. Uděláme si trochu větší sklon ještě. Půjdeme jednou rukou. Ještě daleko více izolovaný. Tak, doporučuji vždycky. Tu nohu si opřít o to stojnou. Opřete se o tu lavičku ve finále. Buď se držte, jako, buď můžete být jako já, opřený ramenem. Někdo to dělá tak, že je úplně takhle. Já bych tu ruku měl hezky podle těla. Tak a tenhle cvik je specifický v tom, že když se budete snažit, tak nevynecháte, vůbec nebude šance na vypnutí tohoto svalu. Je to složitý, náročný, budete muset vzít lehčí váhu, ale nebudete vůbec odpočívat. Jo? Zastavíte vlastně v téhle tenzi, ta ruka je opět lehce před tělem a jdete lehce do strany. Nemusíte jít až nahoru, nezapomeňte, že už jste v tom náklonu, to znamená, není potřeba chodit extrémně nahoru s účinkou, jo? Zase jenom paralelně se zemí vám stačí a jdete, tady nevypínáte furt ty napětí v tom deltu a jdete nahoru, jo? Nezaklánějte se u toho takhle, buďte v tom lehkým, buď rovně, anebo lehký předklon, ale jenom lehoučkej, ale být prostě rovnějš a jdete do strany. Jo, ten cvik vám nabídne neustálý odpor. Tím, že nebudete tady odpočívat, pokládat tu osu, tak je to náročný na tu tenzi v tom rameni. Tahle varianta samozřejmě je možná udělat v trochu lehčím provedení, a to ve stoje. A to takže se budete přidržovat nějakého pevného bodu. Tam příklad můžeme být tady. Tohle dáme pryč. Držíte se pevného bodu, který je fakt pevný, jo? Nohy máte lehce vedle sebe pod sebou, jakože jste v náklonu a jdete jenom upažení jednou rukou. Zase dole úplně nevyvěšejte tu ruku, nechte ji furt napětí, stačí odrovně, zpátky. Odrovně, zpátky. A vždycky do kontrakce. To, co je u všech těch cviků upažovacích, ještě jsem to nezmínil, chtěl bych, dříve se vyučovalo takový to, že máte pro lepší zapojení středního deltu vytáčet malíček nahoru. Já bych to určitě nedělal. Není to potřeba, není to větší zatížení středního ramena, naopak je tam takový větší přetížený jako do toho rotátoru a nepřijde mi to úplně, že by to mělo nějaký bonus pro vás zbytečný. Jo, stačí vám klidně, ať je začínka rovná, i když ten palec je malinko vejš, vůbec to nevadí. Furt vám jdou krásně středy. Jo? Tak jo. To je s činkama. A my přejdeme na cvik na kladky. To, co jsme si ukázali s jednoručkou, samozřejmě jde i se spodní kladkou. Kladka vám dá stále i neustálý odpor. To je výhoda kladek. Jo, princip je za stejný. Chytnete se nohy pod sebou, máte lehký náklon jenom a jdete zase rukou co nejvíc do strany, pomalu vracíte, co nejvíc do strany, pomalu vracíte. Ten princip je úplně stejný, ta kladka dá tomu stálý odpor. Jo? Výhoda té kladky oproti jednoručkám je, že vám furt tlačí ta zátěž a vytváří neustálý odpor na ten sval. Pak je ještě jedna varianta, to je poslední cvik, moje oblíbená, a to jsou, není to v každém fitku bohužel, ale je tady možnost, jsou to spodní kladky obě, naraz. Tak, když si vlastně jdeme zase upažení, jakoby, představte si, že chcete dělat jednoručky ve stoje, jo? V tuhle chvíli si představte, jako kdybych stál a jdete vlastně upažení ramen, pomalu vracíte zpátky. Zase u těch kladek bych využíval to napětí a nepovoloval ty ruce úplně, nechal je furt v lehkém napětí, jdeme do strany, zpátky. Zase do kontrakce, podržíte, zpátky. U všech těch upažovacích cviků je důležité, aby ta ruka byla co nejvíc natažená, ale nevytvářela nepropnutý loket, jo, jenom prostě pevná, neměnila ten bod, furt natažená, nemění ten bod. Tak, toť vše k dnešnímu videu na střední delty izolovaně. A my se uvidíme u příštího videa, kde si zase dáme předky ramen. A to zase příště. Tak čau.